Vítejte u pátečního novinkového souhrnu. Ráno jsem se viděl s maminkou, ona se mě ptá, tak co, co se děje ve světě videoher, teď to máte určitě takový klidnější, nějaká okurka. A říkal, hele, vůbec tenhle týden se skoro každý den se na něco strašně důležitého, ale nebyl novinkový souhrn, aby jsme v něm neřešili nějakou velkou věc. Tentokrát Tenhle pátek je to ale obzvlášť velká věc, protože včera večer oznámila společnost Valve s úplně novým zařízením, takové jako Handheld, PC, všechno dohromady, a to je jedna z hlavních zpráv tohoto nadcházejícího novinkového souhrnu, tak se do toho pojďme pustit. Pokud jste uplynulých pár hodin nestrávili někde v divočině třeba nebo někde na cestách bez přístupu k internetu, tak jste pravděpodobně zaznamenali, že společnost Valve představila uh, zařízení, které se jmenuje Steam Deck. Je to, jak tady Jirka říkal v úvodu, handheld, ale myslím, že by se slušelo říct, že je to handheldový počítač a podle Valve poměrně výkonný počítač, který má primární funkci zpřístupnit vám hry ze Steamu na cestách nebo zkrátka mimo váš počítač. Uh, náznaky toho, že Valve něco takového dělá, přicházeli od Gabe'a Newla, mluvili jsme o tom tady na Vortexu, bylo to jeho památný, uh, památná návštěva nějaký té střední školy na Novém Zélandě, uh, kde řekl, že se už koncem roku určitě něco zajímavého dozvíme, stran uh, toho, že by se Valve mohlo otřít o nějaký konzolový hraní, řekněme, i když byl takový tajemnej, Pak v návaznosti na to ještě přišly nějaké informace uh, vytažené z dat uh, updateu Steamu, že tam byly nějaký, uh, nějaký náznaky toho, že prostě by měl Steam fungovat na nějakým zařízení. Který má letový režim a tyhle ty věci. Takže uhum. fakt těch náznaků bylo hodně a nakonec teda Steam Deck. Je to, jak jsem říkal, přenosný výkonný počítač, zaměřuje se na hraní her, ale je to poměrně otevřená platforma, k tomu se dostaneme. Uveden bude v prosinci, to znamená, že první vlna vyrobených kusů dorazí ještě před koncem tohoto z toho roku. Startovní cena z pohledu nás, tedy v eurech, je 419 euro, ale i k těm dalším variantám se dostaneme a v těch výkonnějších modelech, které jsou logicky i dražší, tak uh, budou funkce, které si uh, doposud spojujeme převážně s novýma konzolema, jako je rychlý SSD v takovémto formátu NVMe, ale třeba i funkce Quick Resume, uh, respektive její alternativa, uh, to, co nabízí Microsoft v Xboxu novým, tak uh, i to bude umět uh, umět Steam Deck. Tou uh, primární věcí, nebo takovým tím selling pointem, nicméně je uh, přístup k té knihovně uh, her, který už pravděpodobně vlastníte na Steamu. Uh, kolem toho to stojí, tohle má být uh, ta primární funkce. Uh, prostě zahrát si ty hry uh, na cestách. Nemusíte je víckrát kupovat, nemusíte kupovat žádný speciální verze, měly by fungovat přímo z krabičky, jak se tak říká. Uh, Valve tvrdí, že ty hry, uh, to zařízení nový, zvládá velmi dobře. Uh, to samozřejmě odpovídá tomu hardwareu, za chvilku se k němu taky propracujeme. A co jsem se tak koukal, tak existuje uh, třeba i díky záběrům od IGN, kteří dostali možnost si to zařízení otestovat, už existuje pár nějakých záběrů skutečně na tu hru, která už běží přímo na nějakým prototypu toho Jasně. Steam Decku nebo nějaký uh, novinářský verze. A jsou to hry jako třeba Death Stranding, Control, Hades... A vypadá, že běží docela plynule, posuzovat kvalitu z nějakého off-screen videa to určitě nebudeme, ale vlastně to vypadá tak, že by to mělo zvládat. Řeší se, co všechno na téhle konzoli lomenoviny počítače vlastně poběží, protože v základu to zařízení bude mít vlastní operační systém. Steam OS to je vlastně Linuxová větev, je to Linuxový operační systém a odsud přichází určitý v tuhle chvíli možná zmatení nebo ještě takové nejasnosti, protože Linux je operační systém, na kterým neběží celá knihovna her na Steamu, těch asi 55 tisíc titulů, které tam jsou. Oficiálně podle třeba databáze ProtonDB, DB, protože ta vrstva, která umožňuje hraní Windowsových her na Steamu, se jmenuje ProtonDB, tak ta zahrnuje podporu pro nějakých 15 tisíc her. A proto teďka se jako řeší, co to teda vlastně jako bude, co to, co to nebude. Když se podíváte do té databáze ProtonDB, která existuje a můžete si ji procházet, tak zjistíte, že tam třeba nejsou kompetitivní střílečky. Pravděpodobně z toho důvodu, že za tím třeba uh, neumí ty antičítovací systémy, nějaký nástroje třeba třetích stran úplně dobře fungovat právě v této tý nadstavbové vrstvě a proto to jsou hry jako PUBG, jako Rainbow Six Siege, uh, Apex Legends, Destiny, ty prostě neběží uh, v té Windows verzi na Linuxu, čím se zase omezuje nebo možná zmenšuje to potenciální číslo podporovaných her, ale z druhé strany přichází uh, informace přímo od Valve, uh, kteří na oficiálních stránkách zařízení Steam Deck uvádí, že budete mít přístup k vaší Celý knihovně her, a faktem je, že do prosince, pořád ještě možná docela dlouhá doba na to, aby přišla nějaká aktualizace nebo nějaké vylepšení toho nástroje nebo, nebo té vrstvy Proton, která prostě umožňuje spouštění těch Windows her na Linuxu a že možná to prostě bude úplně opačně než je teď. To znamená, že většina her třeba poběží a už si budeme pak bavit jenom o nějakých, o nějakých detailech nebo o nějakých jednotlivostech, které nefungují. Ale vzhledem k tomu, že to zařízení je, jak už jsem říkal, z povahy poměrně otevřený vůči hráčům, tak uh, vy nebudete muset nutně používat ten Steam OS, pokud by s tím přišly nějaký uh, tvrdší restrikce uh, směr nebo stran toho, že byste nemohli hrát všechny svoje hry a můžete klidně Steam OS smazat a nainstalovat si Windows a používat to skutečně jako počítač, protože ta architektura, ten hardware odpovídá počítači. Uh, odpovídá tomu tak, že uh, běží na AMD APU, není to žádný custom made uh, procesor, je to prostě uh, procesor nebo, nebo uh, APU od AMD, v té části výpočetní, v té části CPU, je to čtyřjádrový procesor Zen 2 na architektuře RDNA 2 s taktem 2,4 až 3,5 GHz, takže takovýhle procesor tam je. A ta grafická část toho APU, tedy to GPU, má 8 RDNA 2 výpočetních jednotek, což v takovém tom virtuálním souhrnu na teraflopy, kterým porovnáváme do určitý míry nějaký výkon třeba konzolí a podobně, dělá asi 1,6 teraflopů. V porovnání se Switchem, pokud to chceme takhle vzít, tak je to necelý trojnásobek grafického výkonu, mm. řekněme, ale to není úplně úplně směrodatný. Uh, operační paměť Steam Decku má činit 16 GB DDR5 paměti, což mi přijde docela fajn. A teď přichází to důležitý Úložiště, vnitřní paměť. Uh, dám stranou skutečnost, že Steam Deck bude umět fungovat na microSD karty, takže si budete moci to úložiště navýšit, jak potřebujete, ale pokud byste chtěli to vnitřní, ze kterého třeba budete načítat, ty nebo ze kterého se bude to všechno spouštět, tak existují nebo budou se prodávat v tři verze. Jedna má 64 GB, druhá 256 GB a třetí 512 GB. Liší se logicky cenou. 419 euro pro tu nejlevnější, to jsem zmínil v úvodu, 256 bude stát 549 euro a 512-ková 679 euro je to poměrně dost. Ta prostřední, dejme tomu, kdybychom se měli bavit o nějakém jako modelu, který je takový nějaký vyvážený, nebo jako poměrce na výkon, tak furt dělá kolem 14 tisíc po přepočtu, což hmm. jako není, není, opravdu málo. A Gabe Newell o té ceně mluvil, mluvil o tom v rozhovoru pro IGN, říkal, že to byla jedna z těch věcí, která jako byla náročná. Určit tu cenu, tak aby to pořád dávalo nějaký smysl obchodně pro Valve, ale zároveň taky, aby prostě si hráč neřekl, ty tak za 14 tisíc nebo za tu cenu tohohle Steam deku už bych mohl mít nějaký desktop a už by tam třeba se mohla vkrádat nějaká jako takováhle pochybnost, jestli vůbec někdo potřebuje přenosný počítač, když za tu cenu by potenciálně měl něco jiného. A že to opravdu jako bylo hodně náročné. Jenomže ty rozdíly nejsou pouze v kapacitě nebo ve velikosti toho vnitřního úložiště a té ceně a důležitý je taky typ nebo technologie mm. toho úložiště. A mám takový pocit, že 64 GB ekvivalent nebo 64 GB model Steam Decku je trochu past na hráče, protože to není rychlý nějaký SSDčko. Je to eMMC, sice SSD disk, ale pomalejší než ty SSDčka, které jsou použitý dál a taky špatně operující nebo hůř operující s velkýma datama. A u her zrovna ty velké data poměrně jako probíhají a jsou, takže uh, nemyslím si, že to bude dosahovat dostatečného výkonu, co se týče rychlosti uh, čtení, zejména těch dat. Ale ta 256-ková i 512-ková už má NVMe SSD a tady vlastně se blížíme dejme tomu, k těm novým konzolím, k vlastnostem nových konzolí a potenciálně uh, by to mohlo být poměrně dost svižný. Takže uh, to určitě mějte, mějte na paměti. Ale pojďme dál, to zařízení samozřejmě ne, uh, nesestává pouze z procesoru nebo z nějakého úložiště. důležitý je taky display, to je jasný. Uh, display je 7 je to LCD, má uh, poměr stran 16-10, mm -hmm. což je možná trochu netradiční, uh, má 1280 na 800 bodů uh, při 60 Hz, takže uh, víc než 60 fps uh, tam nebudete moc aktivně používat. A to, že je to 16 k nějak Valve nekomentuje, my jsme tady samozřejmě s řešili, Pravděpodobně těch 80 pixelů uh, může dole sloužit k nějakému servisnímu řádku, nebo i nahoře ostatně, ale uh, může to prostě být něco, co třeba chce Valve používat uh, jako, jako nějakou systémovou část a zbytek toho obrazu prostě bude uh, 16.9, 12.80 na 720, jak jsme zvyklí. No a vzhledem k tomu, že je to primárně herní zařízení, tak uh, samozřejmě obsahuje spoustu ovládacích prvků, které můžete pro ty hry využít. A stačí pohled, uh, pokud máte nějaký gamepad nebo jste zběhlí, tak vidíte a máte jasno. takže. Jsou to dva analogový, dvě analogové páčky, křížový ovladač, proti němu samozřejmě ekvivalent těch ABYX tlačítek, pak jsou tam samozřejmě nějaký servisní tlačítka, třeba pro vyvolání Steamu, možnost vrátit se zpátky, načíst nějaký, nějaký nastavení. Pak tam jsou shoulder tlačítka, to znamená L1, R1, L2, R2, jsou to čtyři shoulder tlačítka, to je fajn. A taky na spodní straně toho gripu, za který uh, tuhle tu na šířku bezmála 30 cm věc držíš, tak uh, jsou ještě takový ty elite tlačítka, já říkám mm -hmm. elite, protože se objevily třeba například u toho elite ovladače od Xboxu a to jsou prostě další dvě tlačítka dole, který ovládáte de facto malíčkem a prsteníčkem, prostě zkrátka ty dole, které vám umožňují uh, další pohodlné ovládání. To není všechno, protože ještě pod těm analogovým páčkama jsou trackpady. je to něco podobného, jako bylo třeba na Steam kontroleru. Mm -hmm. Je to prostě dotyková ploška, kterou budete moci taky využít v nějakých jiných hrách, možná třeba pro kontrolu kurzoru v nějaké strategii. Řekněme, ano. těch využití je určitě určitě strašně moc. Určitým problémem by mohla být výdrž baterie, to vždycky bývá u přenosných zařízení. Tady se mluví o dvou až osmi hodinách hraní, samozřejmě v závislosti na to, jak náročná ta hra je. Hm. To je. Prostě věc, kterou asi musíme vzít jako fakt. Tak to, je to prostě je. To přednostní no. zařízení, hmm. přesně tak. Takže ale jako to tam taky určitě musí zaznít. No a co se týče konektivity, tak to zařízení má USB-C jeden portík, ten je důležitý, protože skrz něj můžete buď to kabelem, ale m, taky možná, nebo ne možná, ale zcela nepochybně prostřednictvím doku, který se plánuje, byť ještě neznáme, kolik bude, neznáme jeho cenu, neznáme je nějaký blížší detaily extra, tak tímhle s tím portíkem můžete to zařízení připojit k televizi nebo k monitoru, to je taky důležitý. Jinak má samozřejmě Steam Deck Wi-Fi a Bluetooth. Co se týče toho připojení k monitoru a k televizi, tam je to celkem zajímavý, protože Valve mluví o tom, že ten výstup z té konzolky nebo z toho mini počítače může být až v rozlišení 8K při 60 Hz, při 60 fps, pokud to přepočítáváte, a nebo ve 4K až při 120 Hz. Ale zase záleží na tom, jak tam ty hry nativně poběží. Budete limitovat ten výkon toho tě, systému. Přesně, tam, výkon toho systému pokud třeba ten dok do budoucna, ne teď, teď se o tom takhle nemluví, ale třeba do budoucna nepřinese nějaký jako výpočetní boost nebo něco, ale to už jsou jenom moje úvahy, o tom se samozřejmě nemluví. Jak už jsem zmiňoval, tak ten systém je teda otevřený, můžete tam nainstalovat Windows, můžete používat jako počítač, můžete de facto k němu připojit ovladač, nějaký další. Můžete použít teda i konkurenční distribuční kanály, GOG, zcela, Epic Games Store, přesně, instalovat o, o Windows, Ano, instalovat úplně jakýkoliv, jakýkoliv aplikace, které by na Windows fungovaly když se tam nahrajete Windows, můžete ano tudíž použít přesně Epic Games Store GOG, Můžete použít i streamovací platformy, protože nahrajete nebo budete mít dispozici plnohodnotný prohlížeč s nějakou hardwareovou akcelerací, takže budete moci prostě klidně streamovat věci ze Stadia nebo z XCloudu. Mm -hmm. To už bude čistě na vás. Můžete k tomu připojit klávesnici a myš. Můžete to použít jako, jako náhradu desktopu na jednom z těch promo obrázků je to takhle udělaný, tak nevím, jestli student nebo něco takového, že to může použít prostě jako počítač po připojení k monitoru, i to je možný. A uh, pokud byste si to chtěli koupit, tak uh, musíte být velice ostražití a rychlí, protože dneska v 7 se spustí předobjednávky, nebo spíš uh, rezervace, to je asi možná lepší, protože uh, vy budete muset zaplatit rezervační poplatek v momentě, kdy uh, se rozhodnete si tohle zařízení pořídit. Ten činí pouhých 5 euro, je to taková symbolická věc, hmm. ale uh, celý ten mechanismus uh, té předobjednávky nebo rezervace uh, jde docela vstříc lidem, kteří prostě to zařízení chtějí pro sebe a nejsou to překupníci, nejsou to skalpři. Těch podmínek je totiž trochu víc. V prvních 48 hodinách, to je taky důležitý říct, ale tam se očekává, že v prvních 48 hodinách se ta první várka asi rozprodá, tak musíte mít logicky účet na Steam, to musíte mít i poté, ale ten váš účet musí být jednak v dobrém stavu, nemůžete mít žádný jako nějaký porušení podmínek z týmu a taky musíte mít alespoň jednu finanční transakci spojenou s tímhle účtem do června roku 2021, to znamená do minulého měsíce, čímž prostě Valve se brání proti tomu, aby někdo hromadně zakládal nějak Nějaké účty si. a prostě uh, kupoval to ve velkým. Uh, platí taky, že můžete objednat na jeden účet jednu konzoli, ne víc, a nemůžete pak uh, posléze měnit tu specifikaci. Když si vyberete prostě tu nejlevnější, tak dostanete tu nejlevnější a Rozumím. nemůžete prostě se rozhodnout jinak. O té konzoli se mluví po celém internetu, konzoli, pardon, konzoli, spíš uh, Steam Decku, jako takovým, se mluví po celém internetu. Uh, Komentují to nejrůznější lidi, kteří jsou prostě s tím spojení třeba jako vývojáři, nebo jako distributoři, a tak dále. Mluvil o tom například tým Svíny uh, na svém Twitteru. Pochválil Valve, řekl, že je to uh, úžasný krok. A chválí to právě stran té otevřenosti a i toho, že tam můžete nahrát konkurenční e, nějaký obchody, e, čímž samozřejmě nepřímo myslí svůj Epic Game Store. Konečně na Valve něco pochválil. E, konečně na Valve něco pochválil, přesně tak. Takže ten e, říká, že je, to, že je to super. No a sám Gabe Newell v tom rozhovoru pro IGN taky zmiňuje spoustu věcí nad rámec té cenotvorby. E, mluví třeba o tom, že věří, věří, že tohle zařízení zaujme miliony hráčů, respektive že se ho prodají miliony kusů, e, že doufá, že to prostě bude ten správný. Směr, že nad tím nepřemýšlejí v těch intencích, musíme prodat na každý zařízení 8 her, aby se nám to vyplatilo, mm -hmm. nebo něco takového, ale že prostě chtějí to vyzkoušet, jestli to je jako správný, a přemýšlejí nad tím dlouhodobě. Říká, že by chtěl udělat z toho platformu možná něco, co bude mít nějakou kontinuitu. On tě nemluví o generacích, ale mm -hmm. prostě nějakou kontinuitu a říká, že by potenciálně do toho byli schopni zahrnout třeba do budoucna i další výrobce hardwareu. Uh, takže by to třeba nemuselo mít nutně jenom nějakou jednu omezenou specifikaci. Nevím, jestli pak tohle rozklížení není úplně špatný, uh, není úplně Konec, jako, už to taky zkoušeli, on to není vždycky ku prospěchu. Jasně, ty uh, tím, počítače taky to úplně nevyšlo licencovat uh, tu, dejme tomu, technologii nebo prostě tu řešení, krabičku, jasně, to, to, řešení, to know-how a pak nechat tam vyrábět uh, cokoliv dalšího, to úplně ne, nevyšlo, takže uvidíme, jak to, jak to dopadne, ale celkově já jsem pozitivně naladěný docela. Uh, všechny detaily samozřejmě najdete u nás dál ještě na webu a i část webu oficiálního je přeložena do češtiny, mm. takže tam nějaké věci jsou, spoustu obrázků, spoustu nějakých nákresů celkově mi to přijde jako velice zajímavý a asi vlastně jsem se jako rozhodl, že to pořídím, tak snad se na mě dostane. No, mě to velmi zaujalo, musím říct, že to je zajímavý, že jsme se dočkali takovýhle překvapivé novinky právě v průběhu léta a jsem hodně zvědavý, co se z toho vyklube. Ono samozřejmě nejde o unikátní řešení v tom smyslu, že by se žádná z v minulosti o něco podobného nepokusila, zejména v Ázii, v Číně, ale i na dalších asijských trzích tady nejrůznější pokusy byly, ten GP a podobně. Jasně. Ale to, co nám asi přijde nejzajímavější, je, že se do toho pustil tady na západě někdo velký, nějaká která kromě toho nápadu a toho řešení, protože je to i na cesech a podobných akcích se opakovaně objevovaly nejrůznější prototypy. Takže to je někdo, kdo by měl díky ty své síle a té velikosti šanci to třeba protlačit. Na druhé straně ano, Valve má na kontě i periferie Nebo hardwareové produkty, které jim třeba tolik nevyšly. To ale možná největší otazník se znáší nad tou dostupností čipů hmm. obecně, hmm. jak náročný bude takovýhle zařízení, takovouhle novinku launchovat právě v době, kdy se bavíme o tom, že nejenže letos se ještě nezlepší ta dostupnost těch čipů, ale že možná bude ta nedostupnost nás trápit třeba celý hmm. další rok. A konec konců se i o tom, že to je možná něco, co brzdilo třeba Nintendo v plánech na nějaký skutečný Switch Pro nebo na nějaký hmm. skutečný upgrade Switche. Já jsem rád, že ještě zmíníš ten Switch nebo Switch Pro, který tady není. Spoustu lidí jednak to komentuje, nebo to může komentovat tak, že prostě tohle je alternativa Switche Pro nebo něco takového a že vlastně tím Valve vypálilo Nintendo Rybník. Z druhé strany zase se objevují nějaké kritické ohlasy, že Valve pouze skopírovalo funkční koncept Nintendo Switch a teď to předkládá jako za nějaký vlastní nápad. Ale já myslím, že to je fakt neporovnatelný. Jasně, my vidíme zcela uh, zjevnou podobu, řekněme, display uprostřed, ovládací prvky na straně a tak dále, Ale zatímco Nintendo uh, svoji konzoli uh, prostě staví kolem svých exkluzivních titulů a tak dále, být ta přenosnost je taky důležitá. Tak tohle je prostě mini počítač zaměřený na to, abyste si mohli zahrát hry ze Steamu. hry, hmm. které už tady víceméně existují, nebo nebudou proto nějaký uh, exkluzivní tituly nebo něco takového. Takže vlastně to porovnání mě úplně nepřijde, nepřijde jako, jako na místě. No. Ale budeme o tom určitě mluvit i my v budoucích týdnech a měsících. Také jo, pojďme se podívat na další novinku a v ní se zaměříme na potenciálně velice zajímavý titul, nazvaný Dread Hunger, což je mrazivý survival inspirovaný hitem Among Us, jehož autoři se nás ptají, jestli dokáže jsme s přáteli přežít plavbu polární krajinou, když v naší posádce číhají dva zrádci. Možná si vzpomenete, že letos v únoru jsme vám na Vortexu představovali velmi zajímavou hru, která se jmenuje Terror Endless Night a je inspirovaná historickou mysteriózním seriálem a taky knihou The Terror, respektive výplav, výpravou lodí Terror a Erebus z poloviny 19. století. a právě k tomuto tomu tématu se vracíme prostřednictvím této hry a tohoto titulu Dread Hunger, což je multiplayerová Hra pro 8 lidí o přežití a zradě, taky popisují samotní vývojáři. Hráči musí províst svoji loď krajinou věčného sněhu a ledu, kde na sobě pochopitelně všichni vzájemně závisí, ale jak už jsem říkal, v té posádce číhají dva zrádci, který podlehnou svodům temných sil a chtějí tu naší misi sabotovat. Jak jsem říkal, titul je zjevně inspirovaný úspěchem Emanga, s tím se ani jeho autoři ostatně netají, Oni ale říkají, že se navíc rozhodli tuto tu známou hratelnost, prostě, kterou ty třeba často přirovnáš k městečku Palermu, hmm. smíchat se survivalem, s jiným populárním žánrem. Do vývoje se pustili už koncem roku 2019 a v programu předběžného přístupu se ta hra objevila už letos v dubnu. Upřímně řečeno, yes. ale mě ten titul velice překvapil. Já jsem ji zaznamenal až nyní, kdy je v podstatě na spadnutí vydání plný verze, protože shodou okolností v těch posledních dnech vývojáři oznámili, že na podzim by měla dorazit ta plná verze, což je současně do velká rychlost a v tom early accessu se ten titul neohřál příliš dlouho. Na druhou stranu vývojáři něco podobného říkali, i když to ne vždycky jako ty sliby se daří autorům plnit, protože na začátku té early access kampaně nebo toho programu tehdy tým říkal, že odhadují ten čas strávený v programu předběžného přístupu na 6 až 8 měsíců a zdá se, že tenhle ten slib plánujou dodržet. Vaším úkolem, jak jsem říkal, je úkolem, nebo vaším úkolem je proplout ledovou zemí a jednoduše přežít. Protože pořád je to survival. Ale to rozhodně nebude jednoduché, ačkoliv to zadání jednoduše zní. Protože v této polární oblasti budete podle autorů zdánlivě v bezpečí, jenom dokud se držíte na palubě té lodi. Tu loď pohání nějaký obří parní kotle ale dříve či později vám dojde palivo a vy musíte nakonec opustit bezpečí té paluby, té lodě a vydat se na pevninu. No a tady právě vás v tom ledovém pekle bude ohrožovat jedno nebezpečí za druhým. Musíte vybudovat tábor, tak jako v jiném survivalu, nebo dokonce několik hmm. táborů. Musíte dokázat založit oheň, abyste zůstali v teple. Musíte lovit zvířata kvůli masu, abyste se najedli, abyste se zasytili. Musíte hledat další zásoby a cený materiály, protože konec konců musíte tu loď zase rozpohybovat. A zatímco vy se tam takhle snažíte přežít v této ledové pustině, tak vám usilují o život například vlci, lední medvědi a nějaký další predátoři, takže se přirozeně musíte chránit a musíte si vykraftovat nějaké zbraně, ale třeba i pasti a další předměty, které budou nezbytné k tomu přežití. Jak ale zjistíte, ani tohleto s ohledem na tu zápletku stačit nemusí. Jako by ta vaše situace nebyla sama o sobě už dost svízelná, tak musíte dávat. Na to, komu vlastně v té posádce a z těch vašich přátel můžete věřit, protože autoři říkají, že to ledový peklo prostě dokáže změnit v monstra i vaše kolegy. A zradit přátelé, zradit ty jako skutečný lidi, který se snaží jako dospět v rámci té mise do finále, bude strašně snadný pro ty, pro ty sabotéry, protože vy můžete těm ostatním hráčům třeba podstrčit otrávený jídlo, nalákat na ně divokou zvěř, aby na ně zautočila, můžete použít černou magii a prostě nějaký takový jako tajemný síly. Nebo je prostě a jednoduše zbabilé střelíte dozad za tím, co přestíráte, že jste vůči nim lojální. Můžete taky znehodnotit zásoby, anebo třeba odpálit nějaký výbušniny na té lodě, prostě způsobit nějakou paniku, něco poškodit jinými slovy, co by ten zrádce potenciální máte obrovský množství nejrůznějších příležitostí, jak ostatní potrápit. Vývojáři taky úplně sprostě okradli Kateřinu Cajdahamlovou, když jí ukradli slogan Jste to, co jíte. Jde tady ovšem o hubnutí, protože oni nás upozorňují na to, že abychom se zasytili, tak se v této hře nesmíme štítit ničeho. A stěl našich spoluhráčů můžeme udělat nejen kus žvance, ale třeba i nějakou improvizovanou zbraň. Pořád při to máme mít na paměti, že se pohybujeme v mimořádně zrádném terénu, kde se bude střídat den a noc, ale i pochopitelně počasí, takže se to může jako mávnutím kouzelního proutku změnit na takovou tu bílou tmu. A tam v té, někde v té bílé tmě, kromě těch zvířat nebo těch zrádných spoluhráčů, můžou stříhat třeba dokonce kanibalové. Takže je tam samozřejmě ten prvek toho nadpřirozená. Na Steamu ta rozpracovaná verze se těší velmi dobrýmu přijetí, 88% hráčů ji hodnotí kladně, i to mě zaujalo, s ohledem na to, že jsem o té hře neslyšel a Hunger se navíc v tuhle chvíli prodává za sympatických 21 eur, autoři ale už upozornili, že po vydání plná, plný verze pak ta cenovka vzroste. Ať už uh, budete patřit mezi ty hráči, kteří budou udržovat tuto tu loď vaší digitální v pohybu, anebo se budete snažit sabotovat úsilí svých kolegů, tak si myslím, že to zní jako něco, co by potenciálně mohlo být velice zajímavý. Jak jsem říkal, plná verze dorazí na podzim, mezi tím můžete zkusit ten early access na Steamu, den je pořád k dispozici, můžete si ho zakoupit a pokud se už tak dokonce učinili a víte o té hře něco víc, tak se určitě nestýte a podílte se s náma, ale i s dalšíma divákama, jaký to vlastně je. Já nevylučuju, že i my se na to třeba podíváme, protože mě se to moc líbí tím námětem, ale vlastně i ta hratelnost, tak jak je popsaná, zní zajímavě. Ještě předtím, než se otevřou brány EA Play Live 22. července, to znamená ty velký prezentace, kterou očekáváme od EA, tak výváři z DICE mluví o Battlefieldu 2042, o kterým se budeme mluvit i tam, ale do té doby jsme se dočkali nějakých nových informací a ty úplně poslední, které pocházejí z oficiálních stránek nebo z blogu vývojářů DICE, tak mluví o specialistech, o zbraních, O mapách a taky hlavně o fungování multiplayeru. To je taková stěžení informace, kterou jsme vybrali i sem do těchhle novinek a do našeho článku. Řeší totiž to, jak budou se moci hráči spojovat a nebudou moci spojovat. P4 a Xbox One verze, to znamená verze pro konzole předchozí generace, bude specifická, bude jiná než ty verze, které výjdou na nových konzolích a taky na PC. Trochu změna od FIFA, tam je to malinko jinak. P4 a Xbox One verze, ty se budou párovat společně v rámci nějakého cross cross-konzolového hraní, takže na to se musíte připravit. Ty rozdíly nebo ty důvody už byly zmiňované ale dřív a myslím, že to asi každý hráč, který se pohybuje v moderních hrách, muselo napadnout dopředu, ještě než jsme to měli takhle potvrzený přímo od vývojářů. Protože na tom old genu nebude hrát 128 hráčů na jednom serveru, ale 64, poloviční počet, Ti hráči se taky nebudou pohybovat po celém prostoru těch dostupných map, byť ty mapy budou mít schodný, tak ale budou se pohybovat po menším prostoru, tak aby nebylo prázdno na těch serverech, nebo aby se tam ty hráči v tom, v tom, nebo na tom bojišti potkávali logicky. Mm -hmm. Takže tyhle ty změny prostě zdůvodňují to, proč, proč, nebude fungovat mezigenerační crossplay. Co se týče toho crossplay mezi novýma konzolou a PC, tam by to mělo být úplně v pořádku, tak jak to asi všichni očekáváme, takže kdekoliv v tu hru budete hrát, tak budete moci uh, sami tedy uh, určit, uh, zda se chcete spojovat s těma ostatníma a uh, v defaultu by to mělo být uh, nastavený jako otevřený, takže uh, ty lobby budou budou smíšený. Uh, výváři z DICE, nicméně mluví o tom, že uvažují nebo připravují uh, taky uh, nějakou funkci cross-progressu a cross-commerce nový slovíčko nebo nový spojení, ale v podstatě znamená to, že byste měli mít možnost přistoupit ke všemu, co jste si už koupili za nějaký mikrotransakce nebo co jste si odemknuli v té hře v tom cross progressu, na jakýkoliv verzi. A tady by neměl být ten problém, abyste ty věci používali na úplně všech verzích. Bez ohledu hmm. na generace, bez ohledu na cokoliv, měl by to být úplně plošný cross progress a, a cross commerce. To jsou tedy důležité věci, které tady zazněly. Dál se řešil ten výskyt botů, už i to jsme tady probírali už i to byla známá informace, ale znova pár nějakých upřesnění. V Battlefield 2042 budou skutečně ty lobby doplňovat boti, pokud tam nebudou hráči, pokud tam nebude dostatek hráčů. Neočekává se, že na startu by to mělo být vůbec jako platný, protože se počítá s tím, že ty hráči tam prostě budou, ty lobby naplní a vždycky, vždycky prostě budou k dispozici živí hráči. Ale pokud by se stalo, že ne, tak se to doplní botama a nepůjde to vypnout. Mhm. Je to funkce, kterou prostě DICE tam mají napevno. Ale říkají z druhé strany, že si dali opravdu hodně záležet na těch botech, a že taky samozřejmě hráči, kteří by se připojili v průběhu toho zápasu, těch bitev, tak budou samozřejmě nahrazovat ty boty. Logicky. To byla samozřejmě věc, kterou jsme úplně neměli potvrzenou, ale teď potvrzená je, a dává to logický smysl. Co se týče chování těch botů, popisují to v tom blogu. Říkají, že se fakt teda snažili. Uh, aby to byli takový jako uh, dobrý hráči prostě, aby to nebyl nějaký jenom footer uh, nebudou moci využívat uh, speciální schopnosti, který ti ten tebou vybraný specialista uh, nabízí, takže to ne, prostě budou to nějaký řadový vojáci řekněme, ale budou umět obsazovat nějaký body přímo na té mapě v těch módech, kde je to, kde je to samozřejmě platný. Budou schopni třeba oživit nebo zvednout vyřazenýho hráče z boje, takže budou fungovat jako svýho druhu medici. Takže možná budou užitečnější než možná budou užitečně, Přesně tak, než některý spoluhráči. Budou samozřejmě reagovat na vývoj těch zápasů, budou údajně, to samozřejmě otestujeme pak až v té samotné hře, ale budou údajně schopni podporovat útok na nějaký bod, bránit nějaký místo, že tam třeba zůstanou, že nebudou. Jo, chápat, kde se děje a že tam prostě třeba zůstanou a budou to místo chránit po nějakou dobu, než se to těžiště té bitvy zase přenese někam jinam. Takže takhle by měly fungovat. Je to, je to samozřejmě příslip něčeho, ale věc, kterou samozřejmě budeme moci otestovat až, až později. Výskyt těch botů zároveň taky umožní to, že budete moci hrát Battlefield 2042 solo že si sami zvolíte, že nechcete doplňovat vaši hru hráčema zvenku, nějakou multiplayerovou prostě session, ale necháte si to celý doplnit botama a budete hrát jenom proti těm botům nebo s těma botama v tom týmu. Vývář říká, že je to třeba vhodný pro trénink, pokud byste chtěli. Případně můžete si vytvořit vlastně skupinku hráčů ze svých kamarádů, uzamknout to lobby hmm. tak, aby tam nemohla veřejnost a jít vlastně do toho zápasu, co by jeho druhu nějaký kooperace. Takže budete prostě Parta proti všem ostatním botům. Co je ale důležitý, a výváž to několikrát zopakovali, protože ne všichni to úplně pochopili, nebo ne všichni s tím byli úplně v pohodě, vždycky ta hra bude muset být online, i když byste hráli solo proti těm botům. Vždycky musí hmm. být online připojení, nemůže to být offline. Offline to prostě nebude fungovat. Někomu to vadí, někomu ne. Já to beru jako prostě, dejme tomu, nějakou ochranu, která prostě tam je a není možný sejmout jenom prostě na vyžádání, hmm. když byste hráli pouze v jednom hráči. Někomu to vadí, já bych neřekl, že je to nějaký velký problém. Na konci leta proběhne technický test, to je taky důležitý říct. Do něj se nedá přihlásit, výváři budou si sami vlastně volat ty hráče, budou je oslovovat na těch EA accountech, takže to bude na výběr, ale Nemáme se tím prý nechat odradit, pokud bychom nebyli vybráni do tohoto technického testu, protože trochu později v tom čase od konce léta do vydání hry v listopadu proběhne několik fází těch beta testů, to asi očekáváme. Jasně. Je to prostě taková ta klasická otevřená možnost, jak si prostě tu hru zahrát ještě předtím, než vyjde a pomoct ještě vývojářům otestovat. Ty další detaily tady zmiňovat nebudu, je to prostě o těch specialistech, o těch mapách a tak dál, ale tohle je to stěžení, to se teďka probíralo, tak v tom máme jasno. Mezi platformního hranice tak trošičku dotkneme i v té další novince povídat si budeme o tom, že už tři PC hry podporují exkluzivní funkce ovladače DualSense od Sony. Ta podpora tohoto ovladače DualSense na PC se nám utěšeně rozrůstá. Jenom připomenu, že prvním velkým titulem, který nabídl i na Windows ty specifické funkce nového ovladače pro PlayStation 5, včetně haptický zpětní vazby a adaptivních triggerů, byla postapokalyptická akce Metro Exodus od 4A Games. To bylo v polovině května a tehdy jsme si přirozeně kladli otázku, zda výváři našli nějakou okliku, nějakou cestičku, zpřístupnit zpřístupně tyhle ty exkluzivní funkce právě i na PC, třeba vzdory záměru PlayStationu, Sony, anebo jestli je to jen první titul v řadě a Sony s tím vlastně od počátku počítala. I když tu odpověď nemáme explicitně řečenou dosud, tak stejně nenápadně posléze začátkem července se objevila podpora DualSense v PC -čkové verzi Assassin's Creed Valhalla mm -hmm. od Ubisoftu. I tady se promítla primárně do těch adaptivních triggerů, konkrétně do používání Luku, jinak zase nebyla tolik výrazná, to odpovídá tomu. Originálu. No a tenhle týden se stejně potichu objevila podpora tohoto toho inovativního ovládání v další hře. Konkrétně v Call of Duty Black Ops Cold War, v PC verzi, pochopitelně. A taky si opět už ta hra rozumí právě s těma adaptivníma trigrama a haptickou zpětnou vazbou. Zajímavý je, že ta novinka dorazila do hry v rámci updateu Season 4 Reloaded a nebyla přitom znovu zmíněna ani v oficiálních patch notes. Jakoby snad pořád šlo o něco třeba polooficiálního nebo něco co na druhou stranu může vývářům připadat jako něco, co nestojí za zmínku, ale z pohledu hráčů jde pořád o relativně velkou věc, takže to mě trošičku překvapuje, jestli se tady bavíme o nějaký takový šedý zóně, nebo jenom prostě autoři to nechtějí nějak víc komunikovat. V tuhle chvíli si dokážou představit, že se může na druhé straně té obrazovky nacházet někdo, kdo si bude jenom klepat na čelo a říkat si pro boha, kdo by hrál na ovladači, třeba že DualSense nějakou střílečku na PC s gamepadem, teď prostě nebudu tak přesný, nebudu tak výkonný, ale já musím ještě jednou na tomhle místě připomenout, že jak jednou okusíte ty, ten speciální jako prožitek toho DualSense, tak jste na druhou stranu let ochotný udělat určitý ústupek, takže možná ne třeba v multiplayeru, chápu, že ne pro každýho, ale dokážu si představit, že si to svý fanoušky může najít i na PC, třeba aspoň v singlu, jo? aspoň v té kampani, protože ten zážitek z toho střílení je docela zajímavý, i když, když to tak člověk jenom tlumočí, tak to může znít uh, trochu trošičku zvláštně. Podstatný ale je, že tyhle ty funkce jsou ti na PC přístupný jenom když ten gameplay, když dual Připojíš drátem. To by pořád mělo platit pro všechny tři tituly, které jsem tady zmiňoval. Nejde to bezdrátově. No a je pochopitelně asi jenom otázkou času, kdy se objeví nějaký další takovýhle titul. Minimálně ty hry, který vychází na PlayStation 5 a vychází současně na PC, nebo už vyšly, hmm. tak je možný, že dodatečně se jich něco podobného bude týkat. A pochopitelně ještě zajímavější asi bude sledovat, zda Sony třeba v nějakém svém budoucím portu promítne tu podporu taky v té PC verzi, i když to samozřejmě zadává ten předpoklad, že nejdřív by Sony musela na Windows portovat nějakou hru, která původně ten DualSense ten podporuje, mě. takže by to musela být buď PS5 hra, nebo PS4 hra, která se dodatečně třeba dočkala nějakého PS5 updateu, nebo něco podobného. Úplně si nedělám iluzi, že by Sony jako podporu dělala extra pro svý Jasně. titul jenom pro ty PC verze. Každopádně hodně zajímavá věc a pořád mě trochu překvapuje, že to nikdo ze Sony nějak víc jako nekomentoval, jestli výváři našli nějakou cestičku, jak to obejít, anebo jestli s tím opravdu PlayStation od počátku počítal, že prostě to v tom gamepadu je a že to půjde používat i na jiných platformách. Těžko říct, každopádně u DualSense ještě zůstaneme. Ty jsi mluvil ve spojitosti s PC a já k tomu přidám ještě to, jak se k DualSense staví Microsoft, konkrétně Phil Spencer. Šéf Xboxové divize byl hostem v podcastu nebo vidcastu Kinda Funny Games, Kinda Funny Gamecastu a jasně ptali se na spoustu věcí Phil Spencera, smáli se, znají se logicky, přichází spolu do kontaktu, takže se ptali, co Phil Spencer hraje, jak se jednalo Microsoftu s Nintendem například při portu, switchovém portu Cupheadu uh, a bavili se právě o rozšíření možností Xboxu obecně. Ale ne v tom smyslu uh, hardwareové výbavy, ty samotné konzole, ale spíš těch periferií právě. Mm -hmm. To je uh, ty jednotlivý redaktory uh, Kinda funny, zajímalo. No a Phil Spencer mluvil například o tom, že neplánujou, nebo v tuhle chvíli se nezabývají otázkou VR. Uh, že neplánují nějaký VR headset uh, pro, pro Xbox. Říká, že to úplně příliš není v souladu s tím, o co jde Microsoftu především, a to je tedy snaha dostat ty hry na co nejvíc zařízení, k co největšímu počtu hráčů, že prostě tam možná necejtějí takový obrovský potenciál. Takže to jako nezmiňuje, nicméně pak třeba v průběhu toho povídání říkal, že mělo by to potenciálně smysl ve smyslu nějakého AR a VR, Kdyby byli schopni na nějakou takovouhle platformu přinést prostě jako ekosystém toho Xboxu, jak to vždycky zmiňuje, a potenciálně právě nějaké jako hry, které to VR uh, mají a podporují to, dejme tomu třeba Flight Simulator, mm -hmm. uh, tak jo, něco takového možná, ale že nic konkrétního není. No Jasně. ale dostali se k tomu ovladači a tady právě uh, se dostáváme i k tomu DualSenseu. A Phil Spencer vlastně otevřeně, a už po několikátý, pochválil se za to, co s DualSenseem udělali, respektive to, že vůbec nějaký DualSense s těma prémiovými funkcemi, jako jsou uh, adaptivní trigger nebo haptická odezva. Mají a říká, že to je asi něco, čím se budou muset pravděpodobně uh, zabývat v nějaký blízké budoucnosti. A připomněl skutečnost, že Microsoft už v roce 2017, už čtyři roky dozadu, si nechal patentovat uh, něco, co na papíře a v těch patentových nákresech vypadá jako řešení adaptivních triggerů. Uh, není to úplně shodný řešení, mm -hmm. jako to má udělaný DualSense, ale je to taky prostě série nějakých ozubených koleček navázaných na nějaký motorky, uh, neumožňující ti to dobře přetlačit, tak jako přetlačit to vždycky přetlačíš, ale uh, nějakou, nějakou prostě zpětnou vazbu uh, ti, to, ti to, do těch uh, triggerů dává a je to potenciálně něco, co by mohlo být doplněný do nějaký budoucí iterace uh, Xboxového ovladače. Jasně, přichází pár nějakých kritických ohlasů, uh, lidi vyčítají Microsoftu, že vlastně to není řešení, který by se nacházelo přímo v krabici s tou konzolí, že by to byla potenciálně nějaká periferie, nějaká nutnost koupit si to zvlášť za určitě nemalý peníze. Tak to byl před lety i DualShock první, že jo? Jasně, Taky nebylo ten, rovný... Taky v přišel. Z PlayStation. To je pravda. A navíc není nikde napsáno, že by třeba nějaká budoucí revize Xboxu Series nemohla právě tuhle tu uh, možnost uh, přinést. Uh, dál Phil Spencerem potvrdil to, co už taky víme oficiálně, a to, že se uh, přídavným hardwarem nebo něčím, co uh, má tu podobu hardwareu spojeného s konzolí Xbox Series, neustále zabývají a tady prostě zmiňoval ty uh, nějaký plánovaný dongly uh, do těch televizí, které by zpřístupnili xCloud nebo Game Pass, uh, případně ty samotné televize, které by mohly mít sobě. Uh, mm -hmm nějaký prostředí Xboxu a mohli by tedy nabídnout, uh, nabídnout uh, tyhle, ty, věci. No a to je v zásadě všechno. Tak jdeme dál a mrkneme se v další novince na Stadia, protože Google se snaží nalákat výváře na Stadia na tuto tu cloudovou streamovací platformu a slibuje jim peníze z předplatního podle spuštění, ale i větší podíly z prodejů jednotlivě prodaných her. Cloudová streamovací služba Stadia od Google poslední dobou nepůsobí jako zrovna ta slibovaná revoluce, kterou měla být, tato jinak ambiciozní služba. Hráči si právě právě kromě jiného stažují na nedostatek podporovaných her, no a jak dostat na tu službu jinak hry, než tak, že Google naláká právě nějaký vývojáře, další nebo nový vývojáře a k tomu mu má pomoc nově představená strategie. Nový systém má povzbudit autory, aby svý hry ku příkladu implementovali nebo zakomponovali do předplatního Stadia Pro. Ta Stadia Pro nabízí výběr her, který jsou uživatelům k dispozici bez nějaké nutnosti dalších investic, ale třeba jinak je v tom pročku taky nebo najdete slevy a ostatní tituly, anebo zajišťuje to nějakou vyšší kvalitu toho obrazu a toho mm -hmm. přenosu. Novenkou z pohledu vývojářů ale bude, že nový tituly zařazený do programu Stadia Pro budou autorům automaticky vydělávat každý měsíc peníze a to podle toho, kolikrát je hráči spustí, respektive za každý den, kdy hru tu danou od toho autora hráči spustí. V principu by pak z této novinky měly mít větší prospěch online tituly, větší hry, hry, které jsou hráči zvyklí hrát na pravidelné bázi nebo se s ním dlouhodobě vracet, spíš než ty menší hry, kratší tituly, třeba který dohraješ na tři posezení. To je celkem logický, i když to Google přímo takhle nekomentuje. Stadia navíc bude vyplácet v rámci té Stadia pro bonus vývojářům za to, že se přes jejich afiliát odkaz nějaký z fanoušků k k tomu předplatnému a zamíří třeba z nějakého oficiálního webu hry nebo oficiálního webu týmu. No a jak už bylo řečeno, samozřejmě Google si od tohohle toho kroku slibuje, že naláká další studia a tudíž, že rozšíří tu knihovnu těch videoher. Ale tady na tomhle místě ta snaha oslovit nový výváře nekončí, jak už jsem říkal na začátku. Z jednotlivě prodávaných her teďka autorům bude putovat 85% z té prodejní ceny na místo obvyklých 70%, ale má to háček. Co háček? Má to konce tři háčky. Tak v první Těch 85 na ty se můžou těšit autoři z té ceny jenom do výše 3 milionů utržených dolarů. Mm -hmm. To je první háček. Pak se zase ten poměr vrátí po této částce na ten standardní 70-30. A pak jsou tady ještě další dva. Z toho poměru 85 k 15 se můžou těšit jenom nově podepsané hry, to znamená nový tituly, které zatím v té nabídce nejsou. To znamená, je to trošku až skoro nespravedlivý k těm vývářům a hrám, který byly dosud jako ke Google lojální. A hlavně jedná se o časově omezenou akci, která ještě není v běhu, odstartuje koncem letošního roku a měla by skončit. Sice skončit až v roce 2023, ale není jasný, co bude pak dál, jestli není na naváže nějaká jiná akce, nebo si to bude muset Vlaši. Google nejdřív vyhodnotit. Jinak jenom doplním na závěr, že Google se v poslední době opakovaně bránil nějakým podezřením, že si ta služba nevede natolik dobře z pohledu provozovatele, že by jí mohl hrozit konec, jak má tenhle ten internetový gigant ve zvyku, když nějaký projekt není jako úplně úspěšný podle jejich představ. A odrazovým můstkem, to samozřejmě Google popíral, odrazovým můstkem k těm spekulacím bylo mimo jiné rozpuštění a uzavření vlastního vývojářského týmu, který měl prostě jde původně produkovat exkluzivní tituly, které by naplnou využili potenciál této služby, na rozdíl od těch multiplatformních. Google po třech letech tuto divizi Stadia Games and Entertainment zrušil bez jediného výsledku, přitom měla hned několik poboček v Montrealu, v kalifornském LA a tu skupinu, jak si určitě dobře pamatujete, vedla J. Raymond. Hmm. Pojďme dál, pojďme k informaci, která naznačuje, že by se měl Netflix víc zajímat o hry. Ale nikoliv jenom o hry v podobě interaktivních filmů, jako byl třeba Black Mirror Bandersnatch, mm -hmm. ale skutečně o nějaké svoje další hry, které by potenciálně mohly být nabízeny jako další obsah uh, přímo v prostředí Netflixu bez nějakých dalších uh, přídatných pladeb. Uh, mluví o tom Bloomberg, zatím ty informace nejsou úplně oficiální, byť už Netflix na vyžádání některým redakcím část těchto informací, které tady budu prezentovat, potvrdil a skutečně se zdá, že tady Netflix chce oslovit další zákazníky, potenciální zákazníky. Bloomberg tvrdí a navazuje vlastně na nějaký náznaky, které přicházely už letos v květnu, že Netflix přijal do svého středu bývalého, nebo spíš aktuálně tedy stále fungujícího veterána z prostředí videoher Majka Verdu, který pracoval jako manažer a producent videoher ve společnostech jako Electronic Arts, Zynga nebo Facebook. Měl se připojit k Netflixu, ta pozice, kterou pro ně Netflix vytvořil, se jmenuje víceprezident herního více. Vývoje, takže opravdu takhle jako explicitně pojmenováno a všechny ty jeho aktivity, které tam má dělat nebo ta jeho zodpovědnost má spadat přímo pod provozního ředitele celého Netflixu Grega Peterse. Netflix má díky tomu už příští rok nabídnout nějaký hry. Zatím se opravdu jako neví, co konkrétně by to mělo být, ale už nějaký videoherní obsah by měl být zastoupený příští rok. Jak už jsem říkal, Bloomberg tvrdí, že ty zákazníci nemají platit nic navíc, má to být opravdu součástí toho aktuálního předplatného a má se to tedy objevit na nějaký další záložce, tak jak prostě tam hledáte věci, jako jsou filmy, seriály a tak dále, tak tam mají být jednoduše hry a máte je tedy mít možnost streamovat skrz tu aplikaci Netflixu. Tohle všechno má být součástí nějaký velké iniciativy, jak oslovit nový zákazníky, ale ne nutně úplně nový zákazníky na nějakých nových trzích, ale spíš nový zákazníky nebo nový uh, diváky, hráče na trzích, které už jsou dávno velmi saturovaný, právě kde už jako jsou zaháčkoň. Takže typicky Spojený státy, Neříkám, že to má každý druhý a že se to prodává jako rohlíky, ale opravdu je to populární. Ostatně i u nás to spoustu lidí má. Ale The cat sat on the právě jako přilákat ty lidi, kteří už to znají, kteří už jako vědějí a ještě tam prostě mají zůstat. Zároveň taky Bloomberg spekuluje nad tím, že přidání téhle herní sekce, ale třeba i dětské sekce nebo sekce s prodejem nějakých online merchandise věcí, tak že má vlastně být do budoucna i taková určitá klika a možnost, jak navýšit cenu někdy v budoucnu toho předplatného. Říct, hele, tak toho obsahuje spoustu, přidali jsme tam toho víc, tak trochu to zvedneme, ale máme se o co opřít. Takže taková je nějaká, nějaká úvaha. Zmiňovaný Mike Verdu má vybudovat vlastní tým, tým lidí, kteří se budou starat o ty jednotlivé hry na úrovni tým manažerský, ale samozřejmě taky budovat nějaký vlastní tým potenciálních nějakých vývojářů, lidí, kteří by skutečně mohli ty hry vytvářet nebo být za ně zodpovědný. Hledají první zaměstnance, to už je vidět na tom portálu, skrze který Netflix ty lidi hledá a nad rámec těch interaktivních filmů to skutečně vypadá na nějaký opravdový hry. A logicky v tomhle ohledu se vzpomínali už ty který vlastně pod hlavičkou Netflixu nebo za přispění Netflixu vyšly, jako byly třeba Stranger Things 3: The Game. Jednoduchá hra, ne nějak extra propracovaná, ale možná něco, co by tam mohlo fungovat. Nicméně, to není úplně všechno, protože tyhle z ty hry, které se tváří jako nějaké jako menší hry nebo hry, které spíš jako doplňují to, co už Netflix v podobě těch filmů nebo seriálů dává, tak potenciálně můžou doplnit docela velké hry. Hry od Sony možná, kdo ví. Protože šef redaktor magazínu The Tape Drive, Steve Moser, na svém Twitteru řekl, že zkoumal aplikaci, data, data minoval aplikaci pro iOS, aplikaci Netflixu a našel tam spoustu zajímavých věcí. Našel tam například odkaz na nějaký projekt, který se jmenuje Shark. K tomu nemáme žádnou blížší hmm. informaci, ale už by to mohla být potenciálně nějaká hra, která třeba v této iniciativě Netflix Games nebo Netflix game vzniká. Nicméně mnohem zajímavější je výskyt obrázků DualSense, ovladače PlayStation 5, na pozadí, který odpovídá té grafice Netflixu, takže kdo ví. A navíc v těch datech aplikace Netflixu je obrázek Ghost of Tsushima. Artwork, což je of oficiální artwork, bez nějakého samozřejmě blížšího vysvětlení nebo nějakých blížších indicí. Nicméně Steve Moser od tohohle odtušil, že by už mohla probíhat na pozadí nějaká spolupráce mezi Netflixem a Sony, potenciálně. Co třeba nějaká implementace PlayStation Now nebo něčeho podobného. Přesně. Já ani nechci jako tady těma úvahama příliš šířit, hmm. protože je to fakt zvláštní a zajímavý a těžko jako uh, si vysvětlit, proč by se jen tak objevily obrázky prostě z her od Sony v aplikaci Netflixu. Přichází to ruku v ruce, uh, takřka dva dny po sobě nebo, nebo den po sobě, tak uh, to může být ještě fakt potenciálně zajímavý, ale jak říkám, radši ty spekulace nebudeme tolik vířit, protože Bůh ví, co to vlastně znamená. Christopher Judge je populární americký herec, je to Tyel z Hvězdný brány, je to Kratos z God of War a bude to taky nový hlas Black Panthera v rámci hry Marvel's Avengers, respektive toho chystaného šíření té expanze War for Wakanda, který, která vyjde někdy v srpnu, přesný termín, neznáme. Toto uh, tohle je novinka, kterou jsme dosud neznali, dověděli jsme se to díky Entertainment Weekly, který tuto tu zprávu publikoval exkluzivně, včetně nějakého povídání s a právě s samotným Christopherem Judgem, který prohlásil mimo jiné, že podobně možná jako v případě série God of War, původně se mu do té role nechtělo. Původně nechtěl vstoupit do role, kterou stvárnil Chadwick Boseman, zesnulý herec a ta jeho smrt Určitě je součástí toho, proč pochyboval o té roli. Hmm. Jeho první reakce tady byla, že to i hned odmítl. On řekl, že Black Pantherů samozřejmě bylo hodně, pravděpodobně jich ještě hodně bude, ale že prostě nevěřil tomu, že by to měl dělat po něm a konec konců připustil, že se trochu bál i toho srovnání, protože Chadwick Boseman byl za tu cenu za tu roli velmi oceňovaný a pochopitelně ty okolnosti jeho smrti přispěly k tomu, že si ho fanoušci vždycky s tím hrdinou budou pojit. Byla to nakonec jeho rodina, která ho přesvědčila, aby tu roli vzal. Konkrétně to byla jeho maminka a děti, který mu řekli, ať to určitě udělá. No ale když se rozhodl, že to udělá, tak chtěl nebo trval na tom, že to udělá jinak. Že to udělá po svým a že samozřejmě nebude tu poslední, tu filmovou inkarnaci a toho zesnulého herce napodobovat. A konec konců říká, že k tomu má i dobrý předpoklady společně s vývojáři, protože ta jeho postava, ten jeho Black Panther v té hře, v tom rozšíření, bude starší. Starší oproti Aha. tomu, tak jako stvárnil Chadwick Boseman. Nejde jenom o jeho vlastní věk, ale o to, jakýho Black Panthera vlastně v té hře potkáme. To znamená, že si bude taky jistější. Ta filmová postava byla podle vývojářů a podle Christophera Jadže mladší, nejistější, kladla si určitý otázky. On si sice bude taky Klas nějaké otázky, o něčem bude pochybovat, ale budou to prostě jiné věci, jiné témata. A navíc společně s naznačil, že tam prostě budou i nějaké změny, nějaké zajímavosti a odchylky mm -hmm. od toho, co známe z filmu a pochopitelně i od toho, co znají čtenáři těch komiksů ale přesto samozřejmě na to Marvel dohlíží a jsou v tom poradním týmu lidi, kteří se o Black Panther starají právě i na stránkách komiksu, takže by ta kontinuita měla být zajištěná. Jsem na to moc zvědavý, ale jsem hlavně zvědavý na to, jak na to budou reagovat fanoušci, protože nemůžu se pořád ubránit dojmu, že Marvel's Avengers jsou minimálně z pohledu nějakého mainstreamového hráče v podstatě jako mrtvou značkou a zrovna je to tak den zpátky, když jsem Zdeňkovi říkal, vzpomínáš si na to, jaký to bylo, když se všichni mohli v uvozovkách zbláznit z toho, že Spider-Man bude v Avengers jenom na Playstationu a to dneska trápí. Myslím, že možná už ani fanoušci PlayStation nebo majitelé PlayStationu to nevnímají jako nějakou mimořádnou výhodu a ostatním už to možná ani nevadí, protože Bůh ví, kdy ten Spider-Man vlastně dorazí a jestli v tu chvíli ta hra bude dostatečně atraktivní. To je docela bolestivý tohle, ale je to jako reflexe. Každý toho nemůže uspět. Aktuálního stavu, přesně. Každý nemůže uspět. No, Jirka mluvil o spojení videoher a, herců, tak já pokračuju na této tý vlně. Pár informací a střípků k hereckému obsazení seriálu Last of Us, který vzniká v produkci HBO, ale je za ně zodpovědný Neil Druckmann, autor této tý videoherní série společně s Craigem Mezinem, což je zase autor seriálu Černobyl mimo jiné, po se podepsal v poslední době a bylo to úspěšný. My už nějaký obsazení známe, zejména ty hlavní role, to znamená Joela a Ellie, který který bude hrát Pedro Pascal, Bela Ramsey no a teď Deadline přináší, magazín Deadline přináší informace o dalších třech postavách, vedlejších postavách. Postava Perryho, postava Billa a postava Franka. Byl s Frankem, to jsou lidi, kteří tam potkáte v prvním díle, žijou v opuštěném městě. Perry je další přeživší, takovej trochu drsňák. Zajímavý je, že Perryho bude hrát Jeffrey Pierce. Jméno vám možná nic neřekne, možná podoba nebo tvář toho herce ano, ale co je podstatný, tak Jeffrey Pierce mluví ve hře Tommyho. Bratra Joela, Tommyho Millera. Nicméně nehraje Tommyho Millera, protože to hraje už dříve potvrzený Gabriel Luna. Mm -hmm. Takže dojde k takovému jako zvláštnímu prolnutí, ale říkám, Jeffrey Pierce bude skutečně hrát jinou postavu toho, toho Perryho. On se vlastně ani Tommymu příliš nepodobá. To je možná i jeden z těch důvodů. A je trochu starší možná, i když to už by asi nebyl takový problém. Každopádně nebude prostě hrát tu svoji postavu, kterou mluví do hry. Co se týče Byla s Frankem, tak ty budou hrát Mary Bartlett, ten bude hrát Byla a Franka se hraje Con O'Neill. Opět zase, asi spíš byste museli ty postavy vidět, aby vám to něco řeklo. Řeklo u toho Maryho Bartleta můžeme zmínit, že se objevuje například v seriálu Bílý Lotos, toho druhého Kona O'Neilla znáte například z Černobylu, takže tady možná Craig Mezin si ho prostě vybral, jo. protože s ním byl spokojený, to je určitě fajn. No a když jsme tady byli na té vlnce toho jako propojování těch her a toho seriálu, připraveného, tak určitě musím připomenout, to je teda informace, kterou už známe několik měsíců nebo týdnů minimálně, tak je skutečnost, že herečka Meryl Tendridge, která ve hře hraje postavu Marlene, i bude hrát i v tom seriálu. Skutečně uh, tvář, hlas, to všechno uh, bude její. No a taky právě v té době, kdy se mluvilo o Meryl Tendridge tak se uh, zmínila i herečka Nico Parker, která bude hrát Sáru, tu dceru uh, Joela. Chvilku, No, to nechám být. Dobre. Dobrá, tak pojďme na další novinku a v ní se podíváme na Quakecon, tedy my se na něj ještě nepodíváme, ale podíváme se na to, jak se na něj v budoucnu podíváme, protože pořadatelé nás na tuto akci lákají s tím, že musíme připomenout, nemusí být jenom o studiu IT Software. Už příští týden nás se čeká konference EA Play Live, konkrétně ve čtvrtek, ale tím ten maraton herních akcí letní rozhodně nekončí. Na 19. až 21. srpna uh, připadá Quakecon, respektive Quakecon at Home, to je věc, kterou už Slyšeli, když jsme informovali o té akci poprvé, a když dostala tenhle přesný termín. A teďka máme od pořadatelů k dispozici nějaký další slíbený podrobnosti. Protože jde i letos o čistě digitální akce, tak nás čekají především streamy. V rámci nich se ale dočkáme novinek o připravovaných hrách, pořád, říkají, a těšit se můžeme taky na turnaje streamovaný, nejrůznější soutěže a taky během této akce budeme moci přispět na dobrou věc. Ten hlavní globální stream, protože jich poběží několik, tak ten odstartuje ve čtvrtek 19. srpna ve 20 hodin našeho středu evropského času. Show součástí této tý několika denní show mají být přenosy i třeba jednotlivých influencerů, ale pochopitelně taky ty vlastní vlastní akce, který pořádá hmm. přímo Bethesda a k těm se přirozeně připojí týmy z celého světa, který náleží Bethesda, Už se k tomu dostáváme, že to nemusí být no, jenom o it it software, včetně vývojářů, kteří budou na té akci mluvit o svých připravených projektech. Nemusí to být vždycky jenom oznámení nové hry, ale třeba i updaty k těm už existujícím. Organizátoři každopádně slibují, že to bude nějaký exkluzivní obsah a že přesný program se máme dovědět během několika týdnů. Další část vysílání pak budou tvořit oficiální streamy na Twitchi. Tady se budou hrát a vysílat oblíbené hry převážně, ale budou se tady taky vybírat peníze pro zapojené charitativní organizace. Součástí akce QuakeCon at Home má být ale třeba další aktivita, která bude spojená se speciálním Discordem, mm -hmm. takže tam se bude taky něco, něco konat. No a kromě příspěvků na charitu lze podpořit ty vybrané iniciativy taky tím, že si koupíte nějaký merch. Konkrétně, vítěžek z nějakých nově představených triček a Mikin půjde na zvířátka a proto taky ten textil nově představený, který ty si můžeš koupit, tak je inspirovaný zvířecí říší, ale samozřejmě taky videohrama. Uh, jsou to dva motivy. Jeden je inspirovaný zvířátkama a důmem a ten druhý zvířátkama a detlupem od Arkaneu. Zase jo, další náznak toho, že se nebude mluvit jenom o, o It software a jejich hrách. No a v závislosti na tom, zda sáhnete po triku nebo některý z těch Mikin, tak za tenhle ten merch uh, charitativní zaplatíte od 25 do 45 dolarů. Jak jsem říkal, stojí teda za tu připomínku, že tuhle tu akci sice odstartovalo studio I Software, ale to je už od roku 2009 součástí skupiny Zenimax Media a na Quakeonu se stále častěji uplynulých letech právě objevovaly i ty hry od těch ostatních týmů z této skupiny. Já můžu jenom na mátku připomenout, že do Zenimaxu, který sám patří Microsoftu od letošního roku, patří týmy jako Arkane Studios, ten už jsem zmiňoval, Bethesda samozřejmě celá, Machine Games, anebo třeba japonský Tango Gameworks a ti všichni tady můžou teoreticky něco ukázat. Jinak už dřív hlásili, že se nemůžou dočkat, až se vrátí do Dallasu, kde se ta akce normálně koná fyzicky. Bezpečnost ale pro ně byla i letos na prvním místě a proto se rozhodli to překlopit do digitálu, stejně jako loni. Jinak Vejkon jako takový se pořádá od roku 1996, navštěvuje ji okolo 10 tisíc návštěvníků. No a snad tato digitální alternativa byla pro letošek naposled a příští rok už se sejdem. Další podrobnosti o akci můžete průběžně sledovat na oficiálním webu, odkaz najdete u nás na článku a na tom oficiálním webu je i spousta dalšího merče, nejen něco ale je toho typického, klasického, který není spojený s nějakým konkrétním titulem, prostě Quakecon merch a to nejsou jenom trika, ale jsou to i nejrůznější přívěšky, bla, bla, bla prostě věcičky, upomínkový předměny. Klíčenky. Je tam bla, bla, bla i, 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 prostě klíčenky. Všechno. Všechno, dobře. Uh, tak já navážu taky akcí, uh, protože se připomíná Gamescom. Uh, Gamescom měl proběhnout letos uh, tou hybridní formou z nějaké části online, ale už taky na výstavišti v Kolíně nad Rýnem. Nám se to moc nezdálo. Nakonec od toho organizátoři upustili, vzhledem k tomu, že ta situace prostě pořád není úplně vyřešená, takže kompletně online Gamescom teď zveřejnil další část těch potvrzených partnerů, kteří budou třeba v rámci té interní platformy Gamescom Now, ze který mám trochu strach, aby to nedopadlo jako u E3, prezentovat svoje hry, svoje tituly. Přečtu celý ten seznam těch potvrzených, potvrzených vydavatelů nebo vývojářů, protože není zase tak dlouhý, ale zároveň taky vám odhalí právě ty všechny detaily podstatný. 505 Games, to jsou vydavatelé samozřejmě Activision, Aerosoft, Assemble Entertainment, Astragon Entertainment, Bandai Namco, to je důležitý, Bethesda, k tomu samozřejmě Microsoft s Xboxem, Electronic Arts, Head Up, Koch Media tam bude, Sega Europe, Team17, Ubisoft, Wargaming, a to jsem nepřečil vlastně úplně všechny, protože ty menší jsou netolik významný. Zároveň tam taky budou zastoupení indie vývojáři v takový tý jako virtuální indie aréně, která normálně na tom výstavě je a je tam opravdu spoustu her. Uh, tak tady to bude samozřejmě zase všechno virtuální a bude jich uh, přes 80 těch titulů tam zastoupených uh, od nejrůznějších tvůrců, nejrůznějších autorů. Existuje i celkový seznam a tady nemá smysl ty jednotlivé yes. hry vyjmenovávat. Uh, nenajdete bohužel v tom seznamu těch předních vydavatelů a vývojářů společnost Sony, takže ano, dochází na to potvrzení, že opravdu Sony jako nemá příliš zájem spolupracovat nejenom s E3, ale ani s organizátorama, uh, co se týče Gamescomu, Samozřejmě není vyloučeno, že třeba v rámci Opening Night Live Jeffa Keelyho se nějaký titul od Sony nebude probírat. To je jako věc, která samozřejmě přijít může, ale oficiálně Sony prostě není součástí Gamescomu. Tak uvidíme, kam to oni teda městna, jestli to vůbec někam vměstná, jestli vůbec chtějí nějakou akci pořádat, byť se oni neustále spekuluje. No a to je asi jako v zásadě ke Gamescomu všechno. Minimálně z těch aktuálních informací samozřejmě vzpomenu, že probíhá od 25. do 27. srpna, takže vlastně naváže týden po Quakeonu. Mm -hmm. na konci léta, to je takový tradiční termín, my to samozřejmě budeme sledovat, hlavně tu mm, akci Jeffa Keelyho a pak ty jednotlivý streamy, které prostě taky budou doprovázet ten celkový program. zároveň taky jsme fakt hodně zvedaví, jak to bude zpracovaný pro ty fanoušky, které prostě mají mít dispozici, dokonce se tady mluví o jako virtuálních stáncích a virtuální procházky. Tak snad to bude k něčemu, snad to bude k užitku, snad to nebude v nějaký portál prostě s pár informacemi od nějakých vydavatelů. No a do třetice všeho dobrýho, ještě jedna akce povídat si budeme o Star Wars Od EA, protože to vypadá, že Electronic Arts se letos nechystají odhalit, představit žádnou hru ze vesmíru vězných válek. I když, a to je nutný potrhnout, pořád mají práva na vývoj těchto těch ano. titulů, o ty nepřišli jenom tím, že nějakou hru vyvíjí třeba Ubisoft, Ubisoft. oni dál mají možnost taky vytvářet hry s touhletou licencí. Jak už tady padlo, chystá se akce EA Play Live, připadá na příští čtvrtek, ale Star Wars, jak upozornili Electronic Arts, nebudou její součástí. Už dopředu varovali fanoušky uh, EA, že prostě nemají nic očekávat. V této souvislosti se zmiňovalo třeba potenciální pokračování Star Wars, Jedi Fallen Order, někteří fanoušci doufali třeba v pokračování Battlefrontu, ale teoreticky by toho mohlo být mnohem víc. Ale posléze, někdy později, by něco mohlo být, protože celý ten vzkaz měl následovně, který se objevil na sociálních sítích. Na EA Play Live 22. července nebudeme představovat žádnou hru ze světa Star Wars. 3 ale všichni už se těšíme na společné oslavy v příštím roce, kdy s vámi budeme sdílet naší vizi pro předalekou galaxii, což vlastně zní docela slibně. No a já musím ještě závěrem týdne novinky doplnit, že to samozřejmě není jediný podobný případ, že fanoušci Star Wars nebudou jediný, který budou muset zamáčknout slzu a budou třeba trošičku zklamaný, protože na EA Play Life, jak už nějakou dobu víme, se neobjeví ani nový Mass Effect, ani nový Dragon Age. Je otázkou, jestli se objeví NHL, No. Já bych spíš řekl, že ne, než jo, ale třeba jako byl bych rád, abych se samozřejmě v tomto případě mýlil. Naopak by se mohl objevit ten Dead Space, spekulovaný, ale jistotu samozřejmě nemáme, to není nic potvrzeného. A mohl bych se objevit ten golf, protože to je velký comeback pro EA a konec konců potřebuji se trošku jako blázknout, protože nejsou jediný, kdo dělá velkou licencovanou golfovou hru. Přesně. No, uh, já se teďka přesunu k Resident Evil Village. Uh, Minulý víkend, a uh, už je to vlastně docela dávno, se objevil Craig na Village. To je informace, kterou bychom vám asi obvykle nepřinášeli, protože uh, se nám to příliš zamlouvá. Taky jsme na začátku vůbec váhali, jak tu zprávu tlumočit. Přesně, a k k Ale, uh, tlumočit. tlumočit, Ale tlumočit ji nakonec budem, protože uh, hráči, kteří si ten crack uh, pořídili a uh, opatřili si tím tu svoji pirátskou kopii, tak aby mohli hrát, tak začali na uh, sociální sítě, na Reddity a tak dále vypisovat, že se jim zdá, že ta hra běží nějak jako dobře. A samozřejmě to porovnávali zejména lidi, kteří uh, třeba tu PC verzi uh, s tou ochranou denovou měli a prostě dostali se k nějakému porovnání. A prostě mluvilo se o tom, že sejmu tím těch DRM ochran z Resident Evil Village se prostě navýšila navýšila rychlost svěžnost té hry. A to ještě furt nebylo to, že bychom o tom chtěli psát. Nicméně Digital Foundry taky asi řešili, jak se tomu postavit, ale vzhledem k tomu, že prostě v jejich náplní práce je zkoumat, analyzovat hry, tak se rozhodli, že to otestují taky. Takže si krek pořídili, stáhli si pirátskou verzi Resident Evil Village a potvrdili, že skutečně hmm. bez těch DRM nástrojů ta hra běží svižněji. Ta analýza není příliš dlouhá, ale je docela pečlivá, docela jako vyčerpávající a vysvětluje, že základní verze, tedy ta verze, která prostě normálně se dá koupit, ta retailová, má velký problémy v momentě, kdy třeba se tam objeví takový ty hejna much, který tam vysílají ty dcery, to jsou jo, jo, jo. cery dcery, ty upírky, která tam žije, Lady Dimitrescu, tak v tu chvíli ta písičková verze, bavíme se logicky o písičkové verzi, se začne strašně sekat a opravdu ten frame rate padá hrozně hluboko. Má to nějaký mouchy. Má to nějaký mouchy, dobře ty. Když máte krek, tak se to neděje. A to je prostě jako věc, kterou vidíš hmm. na první pohled. Co je taky problém podle Digital Foundry, tak v té základní verzi, nebo v té retailové verzi bez kreku, v momentě, když vystřelíš, tak dojde na krátkou chvilku, je to několik milisekund, ale přesto, na krátkej záškup, když prostě vystřelíš. A to David Ledbetter říká, že prostě je problém. Když máš akční hru a tohle se ti děje v té fundamentální složce, tak je to prostě problém a obecně to prostě hodnotí tak, že pokud okrekovaná verze běží rychleji nebo lépe než ta než ta, která se prodává, tak to jednoduše není pro Capcom mm. dobrý dobrý vysvědčení. Pak tam přidává věc, kterou si tak trochu rejpe do do, do Capcomu. Mm. Uh, protože Digital Foundry dostali možnost od Capcomu v předstihu, uh, jako skoro jediní, aspoň tak to oni popisují, otestovat právě tu PC verzi a přinést nějakou technickou analýzu, uh, ještě než ta hra vyjde, ještě než myslím, byli k dispozici recenze, nebo možná schodně s recenzema, ale prostě se k tomu dostali. A a vzhledem k tomu, jak to dělají často a jak do toho vidí, tak údajně dávali Capcomu feedback a upozorňovali hm. přesně na tyhle věci. Ale redakce Digit Foundry říká, po dvou měsících od vydání, to už někdy v květnu, to furt není opravený. To pořád není opravený. A tím, jaký mají vliv, tak si vynutili reakci Kapkomu. Ta reakce Kapkomu nebyla, jako co jste si to dovolili, krekovat naši hru, ale byla taková, jako byste očekávali. Děkujeme prostě za informace, které z, z toho videa nebo z té vaší analýzy vycházejí a pokusíme se to opravit. Vydáme patch, připravíme patch, který to spraví tak, aby nebyli znevýhodněni lidi, kteří to logicky koupili. Tím to ale nekončí. Prostě dál to samozřejmě je ta kauza nějakým s životem. Odpůrci Denuva uh, mluví o tom, že to je další důkaz toho, že prostě Klapu. Denuvo uh, brzdí ty hry a nemělo by tam být uh, implementovaný. Uh, připomínalo se, že Capcom několik měsíců po vydání Resident Evil 3 uh, toho remakeu mm -hmm. tak Denuvo odstranil uh, z té hry jako takový uh, kdo ví, třeba to dojde i na, nebo bude se to stejný opakovat i u Resident Evil Village. Ale co je důležité říct, tak ta skupina krekrů, která se postarala o ten krek jako první, tak říká, že to vlastně ve výsledku nemá skoro žádnou spojitost s tím Denovem, ale že je to odkaz, respektive ta nefunkčnost hry mm -hmm. a pak tedy funkčností kreklí verzi, odkazuje na nějaký vnitřní ještě DRM systém přímo od kapkomu. Hmm, Já jsem chtěl říct, že to se to může týkat i vždycky implementace, že nejen ta samotná ochrana, ale způsob, přesně jakými býváři implementují. Takže to Možná to Prostě není chyba toho Denuva, nebo problém toho Denuva, ale opravdu zásah vývářů z Kapkomu, tak snad to bude opravený, to asi bude to nejlepší, co se může stát. A taky asi teda jako Denuvo splnilo ten účel v tom, že prostě Kapkom dokázal za ty necelý dva měsíce. I díky té PC verzi prodat rekordní počet kusů. Jo. Neříkám, že dál už nemá smysl tu hru mít ochráněnou, ale podařilo se prostě ochránit ty, ty, ty úvodní prodeje a teď teda jenom by bylo záhodno, aby to těm hráčům běželo správně. No tak aspoň jednou ten krek byl k něčemu dobrému. Nebo zdá se minimálně. Pojďme na poslední novinku. V ní zůstaneme stále ve světě Resident Evilu, protože Capcom odložil Resident Evil Reverse na rok 2022. No a stalo se tak něco, co se zřejmě stát muselo. Máme tu další odklad tentokrát, si ale myslím, že proti němu nebude nikdo nic namítat a že nikdo nepochybuje o tom, že ho ta hra potřebuje a že si ho zaslouží. Reverse vyjde později, konkrétně tedy v tom roce 2022. Konec konců já v této souvislosti musím připomenout, že Reverse nestihl už o vydení Resident Evil Village na trh, ten debit, i když Capcom se později stvářil, že to tak vlastně ani nezamýšlel, ale před vydáním všechno nasvědčovalo tomu, že to tak jako zamýšlel, i když to oficiálně nikde přesně takhle explicitně neřekl. Pak prozradili vydavatele nebo vydavatel výváři, že ta hra má dorazit v červenci bez upřesnění léto, červenec. No a s tím, že samozřejmě automaticky všichni mají nárok na tu hru, kdo si koupili vilič, to je součástí toho balíčku, na tom se nic nezměnilo. Nakonec ale ani tenhle ten termín neplatí. Capcom oznámil, že tým potřebuje na tom projektu dál pracovat, to jim rád věřím, a doručit by chtěli samozřejmě fanouškům ten nejlepší možný zážitek. Já musím ještě jednou na tomhle místě zdůraznit, že další péči i podle těch starších testů ta hra potřebovala tedy jako sůl. Konec konců i my tady jsme si opakovaně Kladli otázku, zda vlastně vývojáři z chajvanského studia Neobards Entertainment, autoři této hry, mají šanci za tak krátkou dobu, pořád to, to vydání bylo na spadnutí, něco vlastně skutečně změnit, něco opravit oproti těm testovacím verzím, které byly teda, musím říct, opravdu dost šílený, jak po technické stránce, tak i ve smyslu toho designu. A zdálo se, že to vydání je skutečně příliš blízko na to, aby se něco zásadního na tom mohlo změnit. Mimochodem, Neobards, navíc to není jejich debit, nebo první spolupráce no, s Capcomem je. debit na poli Resident Evil protože oni už mají na kontě asymetrické multiplayerový titul Resident Evil Resistance, ten byl zase pro změnu součástí remakeu Resident Evil 3 a byl taky jako dost šílený, takže jako další podobný fiasko si myslím Capcom ani autoři těchto těch spin-offů nepotřebují. Capcom jinak upřesnil nebo slíbil, že další informace a podrobnosti o tom novém datu vydání bude publikovat později. Firma poděkovala fanouškům za pochopení, trpělivost a doporučila majitelům fyzické verze, aby si dobře uschovali ten download kód, ten kód, který je součástí toho balíčku na Resident Evil Reverse, aby to neprodali nebo někam nevyhodili, a nebo vůbec nejlíp udělají, když si tu hru rovnou aktivujou, samozřejmě si ji nemůžou v tu chvíli stáhnout, ale budou připraveni na to, až ta hra vyjde, tak se jim to rovnou stáhne, nebo budou si moci potom sáhnout do knihovny. Ten titul samotnej, ten nemá smysl zlouhavě představovat, prostě multiplayerová hra pro 4 až 6 hráčů, kde bojou hrdinové a padouši z Resident Evilu, prostě na známých mapách a víc podrobností ve starších novinkách, samozřejmě, ať už těch videem nebo na webu. A nebo se můžete podívat na záznam našeho ne, streamu, kde nás to hrozně bolelo a, a my úplně jsme jako naše vnitřní zvířata pustili jako se na ten záznam. Z, z, ze špagátu, z, z vodítka, ale to protože ta hra prostě... No, takže hmm. tak. Ale za rok třeba bude lepší. Tak, přeji vám krásný víkend, užijte si volno, odpočněte si, my si taky užijeme volno, taky si odpočneme v pondělí, tady budeme připraveni na značkách, pokud, ne, to ne, už jste viděli ten stream, takže to ani nemusím vás tam lákat, protože tohle novinky vyjdou určitě poté, sledujte web, i přes víkend tam vždycky něco přidáváme a to je všechno, mějte se hezky. Ahoj. Čau.